Tak dobrý den, vážení přátelé, investoři, kamarádi. Zapnul jsem mikrofon, kameru nahrávání, mikrofon vidím, kameru taky vidím, nahrávání se uvidí zítra. Chci se zeptat, jak to vidíte vy? Dejte mi zpětnou vazbu, jestli je zvuk i obraz v pořádku. Dobré, výborně. První zpětná vazba dopadla dobře. Takže vidíte, slyšíte, jsem moc rád. Vítám vás u obrazovek. Vítám všechny ty, kteří mají něco společné se Skyway, kteří mají zainvestováno, kteří jsou napjatí v očekávání novinek, kteří se chtějí něco dozvědět. Chtěl bych v tuhle chvíli říct krátce. Program dnešního setkání máme sice říct o Spojených arabských emirátech, o šariach, Dubaji a budeme mluvit o dalších 100 dnech, které nás očekávají, až do Ecofestu v Marina Gorce. Těch 100 dní není náhodných, za těch 100 dní se stane řada věcí. Budeme o tom mluvit částečně a dnešní webinář je zároveň pozvánka na naší akci, na náš leadership meeting 2.6.2019 v Brně, kde se celý den budeme věnovat Spojeným arabským emirátům, novinkám ve Spojených arabských emirátech. O tom budeme mluvit o tom, co to pro nás, pro všechny znamená, co to znamená pro nás investory, co to znamená pro celou planetu. Budeme mluvit o tom, jakým způsobem se bude implementovat v rámci Spojených arabských emirátů naše technologie. Budeme mluvit o tom, co to pro všechny z nás znamená, jak už jsem říkal. Zkusme se podívat na obrázek. Ten obrázek je z budovy, z největší budovy světa Burj Khalifa. Je to ze 60. patra. Mimochodem, já možná bych mohl něco říct o tomto domě. Tenhle ten dům nebo tenhle ten mrakodrap se stavěl od roku 2004 do roku 2008, nebo respektive až v roce 2009, až v lednu 2009 byla dokončena celková stavba, hrubá stavba, včetně antény. Měří 828 metrů, včetně antény, ale slavnostní otevření proběhlo až 4. ledna 2010. Budova je vysoká 648 metrů a pro běžné užití slouží 163 pater budovy. Vyhlídková plošina pro návštěvníky se nachází ve 124. patře. Celková podlahová plocha má rozlohu 464 tisíc metrů čtverečních. Má to 57 výtahů, 8 eskalátorů. Takže to je jeden ze, řekněme, zázraků nebo technických zázraků v Dubaji, ale těch zajímavých budov je tam řada, celá řada. Já možná v tuhle chvíli ještě bych mohl říct, že ten projekt byl odvozen od návrhu architektonické společnosti z Melbourne a první realizace měla proběhnout právě Melbourne, ale nakonec tomu nedošlo a jak víme, jediný originál dneska stojí v Dubaji. Takže tohle je pohled ze 60. patra. Vidíte, že to téměř dostačuje, kdybychom je vyjeli až do toho 120. patra, tak už v podstatě nevidíme ani na zem. Tady vidíme ty komunikace, které se odvíjejí
podle výhledu, podle toho, co jsme z těch oken viděli. Vidíte, všimněte si jedné věci, která mě zarazila už na začátku, že v podstatě, řekněme, 30% odhadem těch komunikací je ve vzduchu, to znamená na druhé úrovni. Říkám to něco? Druhá úroveň. Dubaj je moderní město a výstavba dopravních cest, dopravních komunikací je prostě už dneska na zemi téměř nemožná. Prostě bychom se tam nesrovnali v takovém městě, v takovém městském konglomerátu. Takže to je k Dubaji. My jsme přiletěli původně do Šarjah, kde jsme k dopravě ze Šarjah z letiště jsme použili metro a taxi a tramvaj, tak aby jsme se dostali do našeho hotelu. Tady vidíte naši českou výpravu, to je moje maličkost, možná, že mě znáte, já se v tuhle chvíli ještě musím představit, se omlouvám, já na to většinou zapomenu, většinou se známe, ale pro ty, kteří mě neznáte, já jsem Milan Trčka. Jsem regionální koordinátor pro Českou republiku, starám se o vás investory a o všechny akce tady v České republice a o všechny kontakty s veřejností a s politiky a tak dále. Takže další účastníci české výpravy, Milenka Adlerová, Dáša Chlebíková a Ruda Weigl. Myslím si taky, že většina z vás je zná. My jsme se účastnili týdenního pobytu, kde jsme měli bohatý program. Měli jsme tam dvoudenní trénink s Jurijem Galatou. Jak víte, je to mezinárodní trenér a on trénuje, řekněme, špičkové manažery v různých světových firmách. No, potom jsme měli jeden den s panem Anatolijem Junickým v Šarže na stavbě, kde probíhá výstavba první tratě, 400-metrové tratě. Brzy se k tomu dostanu, za chvilku se k tomu dostanu. Takže, no a další dny jsme strávili, jeden den jsme měli volno, takže jsme se věnovali nějakým aktivitám, které by nás i ty volnočasové aktivity nás měly přiblížit trošku ke Skyway. Hledali jsme developera, který má na starost prodej pozemků na umělém ostrově, který má zastavovat lineární městečko, který se má zastavovat klastrem nebo městečkem Skyway, a který má být ve finále spojen jak s pevninou, tak napříč ostrovem dopravní technologií Skyway. Ten developer tam působil v tom největším obchodním domě loni. Měl tam expozici časově ohraničenou, ale to už jsme tam nenašli, takže v tom jsme měli trošku neúspěch. No, pojďme dál. Tady vidíte, jak se odvíjí v Dubaji, nebo konkrétně v Šarži a v Dubaji doprava. My jsme, jak už jsem předeslal, jsme naše letiště bylo v Šarže, takže jsme se dopravili, jak jsem říkal, před taxikem a potom metrem do Dubaje. Tady vidíte metro, to je nástupní stanice metro. Metra, vidíte, že metro převážně vede na druhé úrovni, to znamená vzduchem. Jenom, myslím, několik málo set metrů vede pod zemí, ale většinu, drtivou většinu své trasy má na druhé úrovni, to znamená nad zemí. Tady vidíme, že prostě moderní město, jako je Dubaj, prostě koncipuje už od prvopočátku většinu své dopravy prostě na druhé úrovni, to znamená nad zemí. No, vidíte, tady vidíte metro,
po kterém jsme jeli. Tohle jsou stanice metra a výstupní terminály, které přetínají vzduchem tu hlavní magistrálu, která vede skrz Dubaj. Když už jsem tady u toho obrázku, víte, že se má stavět 15-kilometrová trať, výstavba, která by měla začít už letos a měla by se stavět v podobném duchu, nebo bude se stavět v podobném duchu, jako je dubajské metro. To znamená, podobné stanice, podobný design a podobné podobné podobný design, prostě nechme to. Tady vidíte ale ten rozdíl té plochy nebo té hmoty, kterou potřebuje k tomu, aby se přemístěvalo metro, to znamená vlaky metra. A ten rozdíl jsem tady nedal. Naše technologie má nesrovnatelně nižší materiálovou náročnost, jak víme, a nesrovnatelně nižší náklady. Takže co se týče spojení Šarže Dubaj, to jsou dvě města, které jsou nalepené na sebe. Já jsem nepoznal, kde končí jedno a kde začíná druhé. Když jsme tam popojížděli, když jsme jeli tam, tak v podstatě, jak jsem říkal, jsme jeli metrem, zpátky jsme jeli taxikem a to už byl velký, velký problém, protože jsme jeli v době, kdy se pracující z Dubaje přemístili do Šarže. Šarže je nesmatelně levnější, já jsem to odhadl tak podle těch cen, jak hotelu, tak jídla a služeb, zhruba pětkrát levnější než Dubaj, protože Dubaj je prostě výstavní město, takže těch 90% obyvatel, teďka v uvozovkách obyvatel, protože Dubaj má 5 milionů obyvatel a z toho 90% obyvatel tvoří zahraniční dělníci. Já jsem tam říkal trošku jinak, ale zůstaneme u toho zahraniční dělníci, od toho názvu. Jsou to většinou Pakistánci, Indové a podobně. Takže tyhle ty lidi, když se přemísťují z nějaké větší části do Šarže, tak prostě zacpou, vidíte tyhle ty 4- až 6- proudové komunikace, prostě zacpou je tak, že my jsme ten kousek těch několik, myslím, 12 nebo 16 kilometrů jsme jeli přes hodinu. Vidíte, že i v tom nejmodernějším městě, kterým Dubaj je, nejmodernější městě světa, jsou, kde doprava je koncipovaná už velmi moderně a velmi, velmi efektivně, tak přesto tam jsou obrovské problémy s dopravou. Takže to je můj první dojem, nebo i poslední z toho posledního dne, z toho taxiku, ale věděli jsme to samozřejmě i z metra. Tohle to jsou záběry, kdy my jsme odjížděli dopoledne, takzvaná jakoby hluchá sezóna, kdy tam se pracuje, hlavně venku, to znamená, ty stavební firmy využívají své pracovníky od 5 hodin od rána, někde do 12 hodin, to znamená do oběda zhruba, protože pak už se prostě nedá. V těch 5 hodin je poměrně příjemné klima, ale už v 8 hodin tam je to pro středoevropana prostě, musím použít ten výraz, nesnesitelné vedro a nedokážu si představit v tom pracovat, takže oni od těch 8 do těch 12 tam zažívají to, co zažívají. No a pak už se potom polední prostě nedá. Takže když jsme jeli tam, tak prostě ty silnice byly, řekněme, poloprázdné, i metro bylo poloprázdné, když ne úplně, ale
Musím říct, že to metro je příjemné svezení, příjemné posezení, příjemné prostředí. Je tam hudba, voní to tam. Jsou tam dveře, které se zavírají dvakrát, to znamená, že vás to nepustí na koleje, jako třeba u nás v metru, tam kdykoliv do těch kolejí můžete skočit, ale v Dubaji je předtím skleněná plocha s dveřmi a ten vlak zastaví přesně tak, že má dveře naproti dveřím a oboje se otevře a vy nastoupíte do metra. Takový hezký zážitek jsme měli, když jsme nastoupili poprvé do metra, do prvního vagónu a všimli jsme si, že prostě tam sedí obyvatele Dubaje, to znamená, to jsou lidi, kteří patří k těm 10% a mají takové ty bílé šaty s těmi turbany, s těmi šátky. A sedadla byly prostě kožená, vysoká a hnedka jsme si přečetli, že prostě to není pro nás, že to je první třída, takže jsme se přesunuli o vagon dál, nebo respektive o oddíl dál. A tam jsme v klidu teda se napůl posadili, napůl postáli. No ale následně jsme zjistili, že to je oddíl pro ženy. Oni nás na to upozornili, takže jsme se zase přesunuli o oddíl dál, kde jsme pak strávili zbytek naší cesty. Takže to byla cesta metrem. My jsme pak vystoupili na takové podobné stanici, přemístili jsme se přes tu hlavní magistrálu a pokračovali jsme tramvají trošku jako zpátky na ten poloostrov, který má tvar palmy, je to umělý poloostrov, kde jsme bydleli. Všechny tyhle fotky, zážitky a celou tu fotodokumentaci vám chci přiblížit a chceme přiblížit na našem teambuildingu 2. června, ano, pardon, v Brně. Zatím nemáme destinaci, jednáme se dvěma hotely, Voroněž a Myslivna, tak uvidíme, jak to vyjde, který hotel bude mít volno. Je to dost narychlo, takže uvidíme. Já vás tímto na naší akci srdečně zvu, protože, jak jsem říkal, informace, které jsme se dozvěděli ve Spojených arabských emirátech, konkrétně v Šarže, když jsme mluvili s panem Minickým, tak díky informacím, které jsme absolvovali, máme dočinění, máme prostě jsme si zvolili takzvaných 100 dní, kde v těch 100 dních by se prostě... Já tady musím hledat slova, musím hledat výrazy, abych neprozradil ty hlavní věci, protože to prostě nechci. Já chci, abyste prostě na náš leadership přijeli, pokud možno v co největším počtu, kde se všechno dozvíte. Dozvíte se všechny informace, které jsme absolvovali. Dozvíte se i to, co bude stěžení v těch našich dalších 100 dnech, co bude hýbat těmi 100 dny a co bude hýbat nejenom našimi řadami, to znamená námi investory, ale i celým světem. To, co se chystá a to, co se, jak pan Unický, a teďka už jdu trošku za hranu, to, co pan Unický oznámil, že je podepsáno ve Spojených arabských emirátech. Takže to všechno se dozvíte na našem leadershipu 2.6. v Brně. Ještě možná, nevím, jestli jsem stačil říct, zkusme si představit, já se vrátím trošku zpět, zkusme si představit naši technologii a zkusme si ji představit mezi těmihle mrakodrapy.
To znamená, my s naší technologií, která propojí ty mrakodrapy, které tady vidíte, všechny ty domy, kterých je tam, těch domů je tam stovky, v podstatě vzduchem, jak jsem říkal, na druhé úrovni, tou naší lehkou dopravní technologií s nesrovnatelně vyšší přepravní kapacitou, než má stávající, než jsou stávající dopravy, než je kapacita stávající dopravní cest v Dubaji. No a to samozřejmě předznamenává i to všechno ostatní, co se kolem toho bude dít a to všechno, co budeme absolvovat, nebo respektive informace, které budeme dostávat během dalších 100 dní až do Ecofestu. Čeká nás něco prostě nepopsatelného, úžasného a já bych se chtěl na to velmi dobře připravit. Na Slovensku probíhá leadership teďka v sobotu. Ten samý leadership budeme mít my tu následující v neděli. A tam si řekneme, co nás čeká v těch dalších 100 dnech. Jakým způsobem se můžeme participovat na informacích, které v podstatě během těch dalších 100 dní přijdou. Kolega František Solár, kolega a ředitel Skyway, myslím kolega z toho postu regionálního kurátora, koordinátora, ale samozřejmě ne kolega v tom smyslu jeho postu jako ředitele Sky Capitalu. On tomu říká milénium, to znamená, on to nazval jako 100 dní, které bude mít významný, nebo respektive které bude mít význam pro celé další tisíciletí. Takže 100 top dní v následujícím tisíciletí. Možná tohle by možná už stačilo, už jsem fakt toho prozradil dost, takže znova ještě na konci to zopakuju. Zveme vás všechny vás, investory, na naší akci 2.6. Je to akce pro lídry a výš, ale já se vůbec nebráním tomu, že tam přivedete někoho, kdo chce být aktivní, kdo ještě není lídr, ale kdo prostě potenciální lídr je, v kterém vidíte ten zápal a v kterém vidíte tu touhu něco světu přinést, něco na naší planetě budovat nebo podílet se na budování něčeho tak úžasného, jako je Skyway na naší planetě, myslím na celé naší planetě. Já už tady, teď už jsem zase měl chuť něco říct, něco, co si chci nechat na druhého. Takže je to příležitost pro všechny z vás, kteří chcete se podílet. A to, co jsme zažili, tu akci 70 v minulém měsíci, to byla akce k výročí narození pana Anatolie Unického, kde jsme si prostě vydělávali ty bonusové příjmy, šly hodně přes 100 000 korun u řady desítek investorů z nás. Tak nechci to vyjadřovat jenom penězi, ale to odhodlání a to ta energie, kterou jste do toho dali, znovu chci poděkovat, tak to se bude opakovat v dalších 100 dnech, až nastartujeme tu akci 100 dní, až se dozvíme všechny informace, které těch 100 dní budou provázet. Ještě jednou se vrátím k akci 70, tam byla jediná informace, sleva na diskontu. Sleva na diskontu, kde jsme se s diskontem vrátili o, myslím, dvě etapy zpátky, které už jsme tenhle ten diskont už jsme zažili. Přesto investiční aktivity vyrostly několikrát a ten
ten příjem investic pro Sky Holding byl úžasně obrovský. Takže to je to, co nás čeká v těch dalších 100 dnech. Pojďme dál, pojďme se podívat. My jsme se zúčastnili jednání s panem Anatolijem Junickým přímo na stavbě v Šarže, kde nám představil stavbu. Vidíte jeden ze dvou pilířů, který je tam postaven. Vidíte vzadu základní stanici, ta předváděcí trať, kterou pan Junický nazval už adresní projekt, protože, jak on sám říká, tenhle ten projekt bude fungovat jako showroom, to znamená v okamžiku, kdy se to tady rozjede, tak se začne prodávat, tak se začnou podepisovat smlouvy a jak víme, zisk pro Skyway přijde ne po dokončení jednotlivých adresních projektů, ale v podstatě před zahájením jednotlivých adresních projektů, takže musí vždy po podpisu smlouvy přijít prostě záloha na technologii. Technologie se bude na každém adresním projektu podílet zhruba 20-21%. To je to minimum, samozřejmě, že se můžeme na každém adresním projektu podílet i investičně, nejenom tím, že do toho adresního projektu vložíme naši technologii. Takže tolik k projevu pana Junického. Mohl bych možná ještě něco prozradit, snad jenom bych chtěl připomenout z jeho projevu. Celý ten projev budeme komentovat a reprodukovat zase taky, jak jsem říkal, na našem leadershipu. Leadership meetingu v Brně, kde celý ten projev rozebereme i s tím pozadím, i s tím, co každé slovo z toho jeho projektu pro nás znamená, to znamená i s těmi meziřádky, i s tím významem, který má ten projev pro nás. Vy jste ten projekt v takové velmi zkrácené podobě dostali někteří na Messenger nebo WhatsApp, Rudal posílal, takže něco z toho víte. Možná bych z toho připomněl jenom to, že, nebo vlastně to tam vlastně nebylo v tom zkráceném projevu, ale já už to řeknu, když jsem se nadech. Pan Janický mluvil o tom, mimo jiné o tom, že čím víc úspěchů přichází do Skyway. A těch úspěchů, věřte mi, řada, to prostě dneska už to je úspěch za úspěchem, tak čím víc úspěchů přichází, tak tím větší protivenství prostě zaznamenáváme, ale i nejenom na těch našich internetových stránkách, tím bych se už dneska vůbec nezabýval, to, co tam píšou ty rádoby investiční a finanční poradci, ale i ve vyšších kruzích a tam už to samozřejmě jsou to konkurenční tlaky, jsou to i politické kruhy, které prostě, kde zaznamenáváme zopakuju už jenom to slovo protivenství, protože dneska, jak víme, vzhledem k tomu, že máme dvě fronty rozehrané, to znamená Dubaj, Spojené arabské emiráty, tak i Bělorusko, to znamená to středně východní pásmo, kde zkoušíme a testujeme naši technologii pro to podnebí středoevropského pásma, řekněme, tak v podstatě naše technologie je, řekněme, nezastavitelná a, jak jsem říkal, a už to ze mě jednou vypadlo, tak to ještě zopakuju, prostě další projekty už jsou podepsané. A další projekty čekají na zprovoznění naší první tratě
v Dubaji. Zároveň na pozemku, na kterém stojíme, se budou stavět další tři tratě. Bude se tam stavět, já se podívám, jestli jsem ten obrázek sem dal, nedal. Staví se tam, už se tam staví na lineární dům nebo ekodům, ekologický dům, dřevěný dům. Jak víme, s tím byly v podstatě ty největší potíže, protože Spojené arabské emiráty neznají dřevo jako stavební materiál. Oni ho tam prostě nemají, oni tam nemají stromy a nedovážejí a to, co tam staví, tak je postavené z betonu a z cihel, nebo respektive z tvárnic. Takže oni se k tomu nestavěli moc vstřícně k dřevostavbě, ale pandemicky na tom trval. Prostě ta dřevostavba má vlastnosti, které jsou v podstatě nejvstřícnější pro lidský život a které naplňují jeho předpoklady, naplňují předpoklady třeba o tom, že bez klimatizace v domě se teploty vevnitř v domě se budou teploty pohybovat mezi 23 až 24 stupni Celsia. Musím říct, že se týče klimatizace, tam ta klimatizace v Emirátech samozřejmě byla všude naplno, všude, prostě všude. Takže ty teploty, pokud jste vyšli na chodník, ono to je tam koncipovaný tak, že prostě vyjdete z hotelu a máte 2-3 metry do taxiku. Jo, ten taxik je samozřejmě vychlazený. A pokud chcete jít někam pěšky, tak my jsme to zažili, my jsme prostě tak jako nastavení, tak jsme šli pěšky do jedné galerie naproti hotelu, bylo to asi 200 nebo 300 metrů a zjistili jsme, že tam nejsou chodníky, no, respektive jsou tam chodníky, ale nouzový chodníky, které nemají ani 50 cm šíři. A ještě do nich roste živý plot, takže vás v podstatě ani na ten chodník nepustí, takže jsme šli víceméně po silnici. Prostě ten život tam není pro pěšího chodce. Je to všechno o taxiku a o dalších dopravních systémech, které tam jsou. Třeba když jsme jeli do toho molu, do toho největšího obchodního domu, oni tam jsou dva, my jsme jeli do jednoho z nich, tak ta řada taxiků, která zajede pod ten obchodní dům, nebo respektive do toho přízemního patra, je téměř nekonečná, taky to mám nafocený, tak já vám to ukážu druhého Brně. No, takže vrátím se ještě k panu Nickému, to znamená, on mluvil o tom, že víte co, my máme mnoho nepřátel a pokud bych měl shrnout to, co jsme dokázali, respektive pan Nický dokázal, to, co on tam krátce řekl a to, co ještě můžeme doplnit z dalších materiálů, tak máme dneska 800, pan Junický dneska zaměstnává více jak 800 inženýrů, on dokonce říkal 900 inženýrů. Někteří jsou v Marinagorce, někteří jsou, nebo respektive v Minsku, někteří jsou už v Dubaji trvalé zaměstnání. Náš majetek je, co se týče třeba jenom pozemku, jenom v Marinagorce je 36 hektarů. Základní prostředky naší společnosti mají hodnotu 12,5 milionu dolarů. Máme dneska 27 budov a staveb. Máme 3000 jednotek zařízení, včetně počítačů, notebooků, monitorů a tak dále. 32 dopravních prostředků, aut, desítky tisíc jednotek nástrojů, inventáře a mnoho dalšího. Dalších 1,5 milionu dolarů má společnost jako nehmotný majetek, to je profesionální softwary a práva na využívání půdy. Registrovaný základní kapitál String technologie
k 31. prosinci je 46 milionů amerických dolarů základní kapitál, přičemž základní kapitál na rok 2019 už schválila valná hromada, bude navýšen na 51,5 milionů amerických dolarů. To jsou čísla, které například v Běloruské republice nemají téměř obdoby. Je to víc, jak ta hodnota, ten základní kapitál je vyšší, než má Běloruská národní banka. A přibližně stejné, jako má největší, jedna z největších firm Běloruska, jako je Minský závod kolových traktorů. Takže my dneska Skyway Holdings, skupina Skyway, prostě patří k největším firmám světa, doslova, pokud patří nebo je dneska největší firma v Bělorusku, tak samozřejmě to dráždí všechny konkurenční skupiny a nedá to spát nikomu, hlavně politikům. A víte, jak to je, politici dneska, možná, že bych to tady asi mohl říct, politici dneska, kdo řídí dneska politiky? No, to už nechám na vás, abyste si dokončili tuto větu. Takže možná ještě jsem mohl dokončit. Jsme vlastníky kancelářských a výrobních nemovitostí o celkové rozloze přes 10 000 metrů čtverečních. No. Takže tolik ke Skyway, tolik k úspěchům Skyway. Samozřejmě, že nejsou to úspěchy jenom tím, že řekněme, hromadíme majetek, je to majetek, který prostě nutně potřebujeme k tomu, aby jsme provozovali to, co provozujeme. Tady vidíte kompletní dopravní systém pro 21. století. Vidíte Unibike, vidíte Unibus, vidíte Unicar, vidíte Unicont, vidíte Unitrack, vidíte vysokorychlostní Unibus, byl představen na berlínském dopravním veletrhu Inotrans. To byl takový bombonek v téhle sérii prvních vozidel. Ale to, co tady vidíte, vidíte Univind, nevidíte Unimobil, nevidíte to, co bylo navíc nad plán etap, jako je inteligentní ochrana, jako je letající dron a tak dále. Vidíte jenom tu základní sadu vozidel. 9 prototypů kolejových vozidel, včetně systému dopravních cest, za necelých 5 let jsme vyprodukovali. Přesto všechno, co má pan Unický za sebou, přesto všechno, přes ty všechny počáteční neúspěchy, jako Marina Gorka, teda pardon, jako Ozera u Moskvy a tak dále, nebudu tady všechno samozřejmě rozvíjet, už jsem o tom mluvil nesčetněkrát na veřejných prezentacích i na konferencích. Takže přesto všechno se nám podařilo za necelých 5 let. Já jenom připomenu jednu věc. Mladoboleslavská Škodovka vyvíjela ten poslední typ automobilu, nebo respektive každý nový automobil znamená pro Škodu Mladou Boleslav 48 měsíců vývoje. Potom se musí najezdit, nevím, 20 000 km a tak dále. Celkem to je 5 let vývoje, než to vozidlo přijde na trh. Jedno vozidlo, které v podstatě je jenom nový typ vozidla. My jsme vyvinuli celý dopravní systém, včetně dopravních cest. To není o tom, že postavíme auto na kola a na silnici. To je o tom, že musíme tu silnici vytvořit. Že musíme vytvořit strunou kolejnici, jak vidíte, a na tu strunou kolejnici to vozidlo posadit. A není to taky o tom, že po těch silnicích, jako třeba ten Kodiak,
Jezdíme dneska v průměru ve městě, já nevím, 20 km mimo město, a když jdu do Brna, mám docela silný auto, 280 koní a mám tam průměr někde 65 km hodině. To je o tom, že my tady máme vozidlo, které je nastaveno na jeho jízdní vlastnosti, umožňují dosažení rychlosti 500 až 600 km hodině. Běžný dopravní, městský dopravní systém až 150 km v hodině. Nesrovnatelné investiční náklady, o tom už jsem mluvil. Takže vy to všechno znáte, nechci tady dlouho zdržovat. Je to prostě o tom, aby jsme se my všichni připravili na to, tak jak nám to říkal pan Junický, že těch tlaků konkurenčních a dalších bude neubývat, ale přibývat, paradoxně přibývat, protože konkurence zatím spala, zatím prostě nevěnovala pozornost, prostě nevěřili. Oni prostě nechápou a nevěří, že za nějakých 340 milionů dolarů, řekněme, 360, 370 milionů dolarů, my dokážeme to, co nedokázala třeba firma Siemens za 7 miliard dolarů. O tom čase ani nebudu mluvit, nebo už to řeknu, už jsme na kouse, oni vyvíjeli magneticko-levitující systém od roku 1936 a první realizace proběhla v roce 2001. Takže to je hodně přes 60 roků a náklad skoro 7 miliard dolarů. Tady můžeme porovnávat a můžeme si počítat ty rozdíly jak v čase, tak v nákladech. Takže musím ještě říct, vy jste to slyšeli i od pana Unického z Ecofestu v jeho proslovu, jak se vyjádřili vládní činitelé ve Spojených arabských emirátech. To je v podstatě obdoba toho, co jsem teďka říkal. Oni prostě se podivují nad tím, jak dokázal pan Vinický to, co prostě nedokázali velké nadnárodní korporace za nesrovnatelně vyšší částky v tom čase, který jsem zmínil, to znamená necelých 5 let. No, to všechno se teďka v podstatě promítá do naší nejbližší budoucnosti, do těch následujících 100 dní, ale nejenom 100 dní, samozřejmě, ono to bude pokračovat samozřejmě dál, ale prostě každý ten týden, každý ten měsíc, následující měsíc, týden, každý den bude znát, bude mluvit o tom, hovořit o tom, že naše technologie se stává světovou technologií a naše expanze se stává světovou expanzí. Pojďme dál, tady jsem ještě připomínám Marina Gorku. Tady vidíte, tohle to je v podstatě po Ecofestu, tohle to je někde z října loňského roku, tady už vidíte zadní stanici Univintu, ta tam na Ecofestu ještě nebyla. Pardon. A já tady ten poslední snímek nemám, už jsem nestihl, já jsem opravdu, jsem příliš zemináta, pak jsem měl leadership a prostě ještě pořád i dospávám. Takže jsem nestihl ten aktuální snímek sem zařadit, kde tady už je hotová další trať. Další trať, která má stejné pilíře, jako jsou v Emirátech, to jsou tyhle. Pardon, teď mi někde utekla šipka. Já mám ji. To jsou tyhle. Tady jenom pro zajímavost, ty nosníky jsou samonosné. Tohle, co bude tady po stranách, to bude v podstatě ozdoba, osvětlená ozdoba, ono to bude připomínat takový vějíř. To je spíš architektonický doplněk
než funkční doplněk. To, co tady ještě nevidíte, vidíte tady jednu spojnici, ale bude jich tady desítky a osvětlených. Takže to samý v podstatě už je hotový v Marina Gorce jako další pátá trať. Vidíte jedno, druhou, třetí, čtvrtou, pátou. No, tak tohleto je ta zadní stanice u Univintu, to tam taky na Ecofestu ještě nebyla. Já teďka položím otázku, i když tady odpověď samozřejmě nedostanu, ale řekněte si sami sobě, který projekty jsou takhle transparentní. Kde si můžete zainvestovat tak, abyste viděli na tu druhou stranu? Abyste viděli, v podstatě dneska už to je opravdu měsíc co měsíc, vidíte něco nového, nebo vidíme společně něco nového. Zase mi funguje šipka, ale nevadí. Takže tohle všechno, co jsem říkal, co jsem čet, je v podstatě záruka. My dneska neinvestujeme, a už to říkal pan Janický taky na Ecofestu, to je skoro 3/4 roku, skoro rok, už mluvil o tom, že my investujeme do nemovitostí, v podstatě neinvestujeme do vzduchoprázdna nebo do ničeho, co nevidíme. Známe ty projekty, já jsem si je tady někde, jako je, já nevím, Glossin, Cryptoland, Webet4U, Laser, WebTransfer, OneCoin, Dexcar, Glossin a tak dále. Teďka k tomu přibyl i Dascoin. Prostě znáte ty projekty, do kterých zainvestujete, nevidíte na tu druhou stranu, ty investice nejsou transparentní a v podstatě za zhruba rok, rok a půl zjistíte, že to byl podvod a peníze tam zůstávají. Tak si položte otázku, jestli se tyhle ty projekty, které jsem čet, dají srovnat s naším projektem, kde prostě máme hmatatelné výsledky. Kdykoliv ověřitelný, co se týče finančních auditů, ale účetních auditů, máme k dispozici všechny zprávy. Všechny audity dopadly na výbornou. To znamená, že i přes ten odpor, který třeba například v Bělorusku pan Unický zažívá, přesto, že ty organizace nejsou tak úplně vstřícné, tak přesto musí ty organizace konstatovat, že je všechno v naprostém pořádku. Takže naše investice jsou, mám to nechat bez dokončení, jsou prostě v naprostém pořádku. A to všechno si můžeme ověřit tady. Teď já s oblibou říkám, i když zainvestujete do penzního fondu, vidíte na tu druhou stranu, vidíte, co se s vašima investicema děje, kam ty investice jsou nasměrované, ale to jsou penzijní fondy, ale pokud zvolíme i ne ty projekty, které jsem jmenoval, ty rizikové, ale pokud zvolíme investiční fond, třeba Pioneer, vidíme, kam ty naše investice jdou? Nikdy ne. Nikdy ne. Tady investujeme přímo do technologie, přímo do majetku, dneska už do hektarů půdy, jenom v Emirátech je množství hektarů. Já si netroufám odhadnout, ani jsem zatím od pana Nického neslyšel ten odhad, jakou obrovskou hodnotu mají pozemky v Arabských Emirátech. Možná bych tady řekl jednu informaci. Hned jak to najdu, že pozemky pod Burj Khalifou, to je pod tím nejvyšším mrakodrapem světa, který stojí v Dubaji, tak mají hodnotu 28 miliard dirhamů. Dirham je, to si
vynásobte krát 7,5 nebo 8. 28 milionů dirhamů. Možná podle toho by vyšly odvodit ty naše pozemky, kterých máme dneska několik hektarů, je nám v šarže, ale těch pozemků je tam víc a staví se na víc místech, nejenom na těch, které jsme my viděli. Ale to už zase prozrazuje něco, co jsem nechtěl. No, to jsou nemovitosti a pozemky, které známe v Minsku. To jsou stroje, laserové stroje. Tady mě mrzí, že ta šipka. Ještě to zkusím jednou. Jo, už možná se pohne. To jsou laserové stroje, které v Bělorusku, například v Bělorusku nemají obdoby. Jsou to špičkový laserové stroje, kterých je pár na planetě. Jeden ten stroj má hodnotu od půl milionu dolarů výš. Takže těmihle stroji máme osazený náš provoz, který vidíte tady. Tady na této fotce ještě není vidět nová hala, která je teďka čerstvě vybudovaná hnedka vedle. To je tady, jak ukazuju šipkou. Tady vidíte tu kancelářskou budovu, to je tady. A vzadu někde v tomhle prostoru je dneska postavená nová hala, která má posílit výrobu v Minsku. No takže to jsou naše investice. Teď už jsem se posunul na další investory. Pokud do tohohle projektu pozveme další investory, tak v podstatě zase se zeptám, jaká je nejbezpečnější investice. Nejbezpečnější investice, odpovím za vás, protože vaši odpověď neslyším, ale každému z vás se to vybavuje úplně stejně jako mě. Nejbezpečnější investice je do nemovitosti. A pokud máme naše investice přikryté nemovitostmi a nad to jako bonus máme úžasnou technologii, která v podstatě je to revoluční technologie, která nastartovala, jsem posílal ty novinové články ze světového tisku, kde se už začíná psát o naší technologii, ale samozřejmě nejvíc se bude psát, až se začne stavět. V průběhu tohoto roku, už v průběhu prvních 100 dní, se prostě budou dít věci. No, podívám se, co tam mám dál. Takže tolik, co se týče Dubaje a pozvánky do Dubaje a našich úspěchů a úspěchů pana Vinického hlavně. Ale musím říct, že pan Vinický zase jako vždy neopomenul poděkovat nám investorům nebo nám zástupcům vás investorů, kteří jsme pomohli celé technologii Skyway v podstatě vyfinancovat. Pomohli jsme ji na svět a vyfinancovali jsme tu první etapu a v podstatě jsme přednastavili vstup na trh. No, tady vidíme náš team building z Beskyd, z penzionu Sluníčko. To byla úžasná akce, kde jsme v první den kde jsme se pohybovali, byly to prostě schody do nebe. Je to, já tady nechci, už ani nemáme čas přibližovat tu akci. My jsme první den v tom systému vzdělávání, který už probíhá zhruba 3/4 roku, jsme dozráli do takové fáze, že jsme v podstatě opravdu si šáhli na ty vysněné síle a znova řeknu, já bych se tady fakt musel rozpovídat hodně dlouho, abych to dobře vysvětlil, ale byly to schody do nebe první den a druhý den jsme se učili telefonovat. Ten první den jsme samozřejmě se zbavili strachu a zbavili jsme se všech těch lidských vlastností. Ne všech a ne zbavili samozřejmě, ale hodně jsme se přiblížili. A druhý den
To telefonování prostě mělo nádhernou atmosféru a my jsme se posunuli všichni o level dopředu a vstříc našim úspěchům. Tady vidíte Rudu, který absolvoval telefon, 25-minutový telefon s velmi zámožným investorem, kde se nechal, on nám ho pak přehrával, protože ty telefony jsme nahrávali všechny, on nám ho pak přehrával, nebo jenom čas, samozřejmě to nešlo celý. Prostě jemu nešlo skočit do řeči a on musel ten telefon absolvovat celý, kde v podstatě jenom těch pár slov, který Ruda řekl v rámci Sky, v rámci úspěchu v Dubaji a tak dále, stačili na to, aby absolvoval ten hovor, o kterým jsem mluvil. Takže krásná, nádherná akce a to je zároveň i pozvánka na naši další akci, na náš leadership meeting 2.6., jak jsem o něm mluvil. Znova se podívejme na Dubaj a Šariach. Znova se podívejme do dopravní cesty, tak jak se dneska staví. Tady vidíte metro, tady vidíte dopravní cesty, které jsou převážně na druhé úrovni, ale s nesrovnatelně vyššími náklady, jenom co se týče pozemku třeba a betonu a pracnosti a investiční náročnosti a tak dále. Takže to, co se teďka začíná budovat v Emirátech, já teda už prozradím jeden projekt, ono už to v podstatě je venku, já jsem dostal nějaké články, tak to je projekt, který bude spojovat budovy, které tady vidíte na druhé úrovni pomocí naší technologie. Který je to 15-kilometrový projekt, z toho v tom, řekněme, nejexponovanějším místě Dubaje, což je finanční centrum a bude spojovat ty nejfrekventovanější dopravní cesty a bude spojovat ty nejfrekventovanější domy, mrakodrapy v Dubaji. Takže v podstatě můžeme říct, že budeme stavět metro na ruby, ale jak jsem říkal a jak to všichni znáte, za naše náklady a s naší technologií. Já se dívám na hodiny, ono je 20:58, krásně nám to vyšlo. Takže moc děkuji všem za pozornost, děkuji všem za to, že jste s námi, že my jsme cítili tu podporu v Emirátech, tu úžasnou podporu od vás. Cítili jsme, že to sledujete, že jste s námi. Bylo to moc příjemné a moc děkujeme. My vám to budeme se vám revanžovat, jak to půjde v první řadě 2.6. v Brně, kde dostanete kompletní sérii informací o tom všem, co jsme z Emirátu přivezli a dostanete informace i o tom, co nás čeká v dalších 100 dnech. Takže pokud znáte, máte, vyzývám nejenom vás, lídry, nejenom vás, kterým není jedno to, co se na naší planetě děje, některé věci z toho vytáhnou. Víte, že jenom v České republice spadne na každého z nás 10 tun CO2 na každou naši hlavu, to znamená i na naše miminko, prostě to všechno, vstřeba naše půda a tak dále. My jsme u něčeho. Já si netroufám odhadnout, co se vyprodukuje ve Spojených arabských emirátech, tady na těch dopravních cestách. Co se vyprodukuje ve formě CO2, je to jenom jeden z plynů. Tam to je trošku příjemnější, protože vane vítr od moře, takže to odvane někam,
někam mimo, ale není to tak náročný na dýchání, ale prostě někde to spadne a někde z toho rostou potraviny a tak dále. Takže je to výzva pro všechny, kteří chtějí s touhle situací něco udělat, pro všechny z nás, pro všechny z vás. Zúčastněte se, přijďte do Brna, čeká nás něco, co já tady vám nepopíšu, ani nechci popsat, to, co vám popíšeme v Brně. Moc děkuju, přeju krásný večer a loučím se, těším se na vás.